useful tool containing information in a molecule. Hip, hip, hooray for DNA. It provides the key to the plans for... Takže pokud máme provést nějaké shrnutí forenzní genetické problematiky v České republice, aby jsme se mohli vlastně odpíchnout od případu Fantoma Zilebronu, což je případ dokazující vlastně selhání jména německé policie při zajišťování vzorků na místě činu, kdy oni používali nějakých 16-17 let tampony pro sběr těch biologických vzorků, které nejsou certifikovány pro forenzní použití, a byly to normální medicinální tampony, které byly označeny slovem sterilní. Der Mythos Phantom hat seinen Ursprung in Heilbronn. Im April 2007 wird eine junge Polizistin erschossen, ihr Kollege schwer verletzt. Die Täter fliehen unerkannt. Am Streifenwagen finden die Ermittler die vermeintlich heiße Spur. Reste der DNA, die zum wichtigsten Beweismittel werden soll. Die Spur wird im Landeskriminalamt Stuttgart untersucht und mit der DNA-Analyse-Datei des Bundeskriminalamts abgeglichen. Es stellt sich heraus, die DNA stammt von einer Frau, die der Kripo nicht unbekannt ist. Im Gegenteil, sie beschäftigt die deutsche Polizei schon lange. Die Frau gehört zu den rätselhaftesten Phänomenen der jüngeren deutschen Kriminalgeschichte. Gesucht wurde eine unbekannte weibliche Person, kurz UWP, die von Einbrüchen bis Mord 41 Straftaten begangen haben soll. Eine Frau, von der an allen Tatorten nur eins gefunden wurde, ihre DNA. Nachdem hunderte Polizisten, Staatsanwälte und Kriminaltechniker europaweit ermittelt haben, ist die Jagd nach dem Phantom nun zu Ende. Kriminalistische Meisterleistung. Die Trägerin der DNA arbeitet in einer bayerischen Kunststofffirma. Von hier stammen die Wattestäbchen, mit denen die Polizei DNA-Spuren sicherte. Welche seiner Mitarbeiterinnen das Phantom ist, weiß der Geschäftsführer nicht. Die Tests wurden anonym durchgeführt. Mängel an seinen Produkten sieht er nicht. Es handelt sich hier um dieses Abstrichbesteck. Wir, die Firma Böhm, sind Produzent des Kunststoffröhrchens und dieses Stopfens. Das Wattestäbchen hier, das wird von uns extern zugekauft. Wir haben die Vorgaben, dieses Produkt sauber zu produzieren unter sauberen Bedingungen, das heißt mit Schutzkleidung. Eine DNA-Freiheit wird von uns nicht gefordert und kann von uns auch nicht garantiert werden. Im Labor haben wir keine Defizite festgestellt. Auch insofern ein wichtiger Aspekt für uns. Also Operation gelungen, Patient tot. Wenn Sie das so darstellen wollen, wenn Sie das meinen. Wir können ja ganz wieder von vorne anfangen jetzt. In der Ermittlung, ja. Česká policie se tady z toho moc nepoučila, i když částečně občas, zejména v laboratořích, když si vzorkují z těch předmětů, používají tyto tamponky, ale obecně ten princip je to zajistit co nejlevněji, takže tady kromě těch byť sterilních tamponů, tak použít třeba jako ty tamponky do uší a podobně. Dokonce v knize Praktická kriminalistika, kterou vydal bývalý ředitel kriminalistického ústavu, v roce 2007 doporučovali použít sterilní tampony a dokonce kousky gázy. Já bych mohl podávat několik stížností měsíčně. Například teď mám případ, kdy policejní laboratoř ze vzorku vlasu stanovila DNA profil dvou osob. Jelikož každý máme jenom vlastně jeden DNA profil v každé buňce lidského těla, to znamená, že oni sami se ve znaleckém posudku přiznali, že tam mají kontaminaci. Další vlastně oblastí, kterou by měla legislativa řešit, by bylo povinné uchovávání vzorků. Protože každý vlastně občan podle ústavy má garantované právo na fair proces, ale ve chvíli, kdy policie zničí úmyslně nebo neúmyslně ten primární vzorek nebo tu izolovanou DNA, tak už nikdo nemůže přezkoumat správnost těch výsledků. A takovou tou možná poslední nejdůležitější oblastí, kterou by měl dělat zákon o DNA, je regulace té oblasti vkládání řízení DNA databáze. Proteins can be used to make body parts, such as lungs and livers, kidneys and hearts. Hip, hip, hooray!